Ahojte, tu je Rastio pri ďalšom let's playi. Dneska je to 5. let's play a keď som hovoril na tom videu Minecraft cheaty, že dajte 20 odberov, ale nedajte mi žiadny odber, tak ja vám to neplatím. Aj mne je jedno. Tak som urobil aspoň tento let's play. Je tu so mnou Koblížek, pozdrav. Ahoj. Dúfam, že ho počujete. A pustíme sa do toho. Takže ideme do toho. Takže, čo ideme robiť? Já si nejdřív musím najít ten svůj dům. Aha. Máš domeček? Počkat. Tak. Jedeme. Tam máš dole domeček? Já jsem si ho tady někde udělal, ale už nevím. Jo, to je to moje pamatovací, kde si vždycky ubydlím. Zabydlím. Počkej, ještě jdem hore. Tak. Hej, pod na chvíli za mnou. Logi. Počkej, já mám minimap. Ne, tady je ten důmek, ne? Tady je domek, když se dá lomit home, ten, kdo nemá udělaný home, tak se objeví tam. Aha. Hej, a tohle. Počkej, já mám minimapku a chtěl bych sem to trošička udělat. Tak, biome. Dám si biome. Tak, a teraz hľadám tvoj domček. Poď za mňou, našel som. Kde si? Ja tam si za stromom, počkaj na mňa. Tak poď za mňou, ja som našiel tvoj domeček, poď za mňou. Hop. Jedeme. No a zatiaľ si budeme kecať na ešte tady, než sa tam vypravíme. Takže kecám. A ty keckaj. Já nevím o čem. No. A hrozný lagy mám. Aha. Počkej, kde je ten dům, tyjo? A kde seš ty zase? Nikde. Aha, tady seš. Já jsem se musel vypojit. Jo, ale lagy furt stejný. Sorry, tak pojď. Hop. Skok toho předu, au. Počkej, já si dám minimapku na větší. No, Vidím len tam ten dům někde. Už vím, kde je tvůj dům. Jo, jede za ním. A keď se ty ztratíš, tak je to na nič. Tak jedeme. Možno to dáme teraz, že to bude tvůj dům. hrozný lagy. Dobře, už ho asi vidím. Už tam budu. Není náhodou tvůj domeček tohle? Vrti se. No, jsi tu? Tak vrti se. Jo, já to fajn. Tak. No, není to náhodou tvůj domeček? Ne. Tak jo, tak já jdu hledat dole. A tu si kopa domů, tady můžeš mít někde takový svůj byt. Tady je 600 milionů bytů. Já si pamatuju, že jsem ho měla někde že jsem ho měla blízko toho obřího, toho divného domu. Není tohle tvoje? Nevím, já jsem šel zpátky zkusit ještě jednou štěstí v tom zimním biomu. Hrozný lagy. Dobre, no ale my teraz musíme hľadať, víš, to prasátko. Aha, asi už viem tvoj dům. Je rozbordovaný. Tam je.
O, já jsem si Já- přiblížil. To jsem měl. Já ho mám jakoby v podzemí. A nevím proč. Jo. Tak když ho máš pod zemi, tak potom jak se tam vypravíme. Ověnko. Ne. Je fakt moudý. Tak jde. Počkej, já si to... Jsem vo vodě a... Já si to pozrím, tu vo vodičke. Tam nikdo není, žádný lomček. Já jsem si to To zasraný je škoda. dům. Nevadí, jdeme dál. Hop. Tady je taky takové. Počkej, já si zapnu hlasilky. Tak. Chcete si vykopu to. Zombie. Pak tam zombíci. Jdeme bojovat. Tak asi nie. Creeper ideme bojovat. Ne. What the fuck? Hadíky. Je můžete vybuchnout, že? Dobrý server. Wow. Vidíš taky škaredý dom. Zombie. Uhlí. Co to je? Kopej. Kop. Tak, jestli. To nemůžu, to je škoda. A založím. Tak myslím, že z tohoto let's playu je to asi tak všetko a čus.